Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod Keyforu.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Takže vás tu vítám, za mikrofonem je Zdec 12, tu Raymana Legends. Původně tato hra měla vyjít na konzolích, což se nestane. Spousta fanoušků a tak si o to žádali, takže to bude brzo. Mělo by to vyjít teda brzo i na počítače. Dneska se vlastně podíváme, jak to vůbec vypadá. První vlastně Rayman, předchozí takhle, abych nekecal, vyšel, byl Origin. Jdem na to. Jdem se podívat, co tady je a co tady není. Hraju to na myši. Jinak za mikrofonem je Zdec 12. Co vím zhruba, tak Raymana musí probudit, protože se tady dějou nekalé věci. A taky přibyly nějaký nový postavičky, myslím. A nějaký mod, který když běžíte, tak vám do toho hraje hudba a vy musíte přesně nějak reagovat. Doufám, že to tady bude, abych vám to mohl ukázat. Jenom tak letmo, co jsem si přečetl a zapamatoval. Vidničku. Možná, že to bude půjde i na gamepadu. Jo, jde to. Tak jsme probudili gamera, teď mu to vysvětluje, co se všechno děje. Že je potřeba zachránit. Tak jo, jdeme na to, už jsme ve hře. 1 a 4. Že... Nevím jako jestli utíká nebo co to tam bylo? Byla páčka. Samozřejmě klasický Rayman, děkuji. Tajná místnost, jako v předchozích dílech. Nevím, jestli takhle má běhat pomalu. Tam jsem asi neměl spadnout. Dobré, hned na začátku. Aha.
Je. Ty mi utekli. A co teď? Tak jsme zachránili jednu postavu. Přibyly taky postavy. A je něco jako galerie. Což vám teď neukáži. Ale díky a já tě moc rád nemám. Tohle máte něco jako štít, takže... Ještě zbývá jedna postava. Uh-oh. Co je tohle? Jak to značím? Takhle to asi nepůjde, že? Jo, tenhle si ví spray se vším rady. Ale je občas těžký ho ovládat. Živíčko. Au! Dobrý, prdím na to, co je tohle. Jo, houba. Tady je další. Zlechtáme hezky. Může to hrát ty děti, že jo? Tak. Vy ho takhle hezky pěkně dorazíte. Aha, umí utíkat. Jo. Nechci plavat. Můžu ho na něj poslat? Dobrý. Jdem. Dostaneš kopané do chvíli. Vstupte do hradu, prosím vás. Prezident vás očekává. Vaše audience byla přijata. OK. Jsou nějaké pavouci. 1 a 4. Tak. Že tě na něj poslat nemůžu. Jej! Dobrý. Rozhodně natočím celé demo. Jej, dá se jít dál, ne ještě. Jasně. A tady máme zachránci. Tady zachránit mučitele, věznitele, ta otroka. To jsou 2 nebo 3. OK. No, už začal běhat normálně. Nevím, čím to bylo. Jaj, kdyby byl příliš, tak je z něj placka za rejmena. Tak pojďte blíž. Jaj! A teď jsem to pokalil sám, jsem si spletl tlačítka, takže... Dobrý. Znova, ne? Se dá dělat. Můžete to hrát i sami, že dá se to hrát až ve 4. Už tam teď nevyskočí. Asi kvůli tomuto. Jo.
Oni se dají, dá se na něj i skočit, tak to je fajn. To bych se vracel, ne? To mi nechcem. To bylo brzo. Tu lítá jeden. Dobře. Jsme měli. Jak se dostanu nahoru? Ne takhle. Joup. To asi nepůjde co. Remen. Dobrý. Tenhle se tady asi ugriluje, chudáček. A teď už ho nedostane. No nevadí. Au. Rychle, než poletí další. Počkej, jaké jsou to? Ale ne. Tak. Další tajná místnost. O, to je hlavu. Sakra. Jak tohle dělám? Levým triggerem a tohle pravým. Hej! Jej, jej, dobrý. Dobrý, další a fajn. Už si nepamatuju všechny postavy. Díky, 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 díky. Ale ne, to je moc. Takhle bych nespadnul, kdyby náhodou. Jak jsem to rozbil? Ne. No, to nejde. Jsem asi neměl dělat. Au, dobrý. Doufám, že ty pavouci neubližujou. Kdo to z vás počítá? Jak je to hodně dobrý. Hodně sehraný. Ubisoft zase předvádí svoje mistrovské dílo. Kdo nehrál Raymana, ať napíše. Vidíte, má skoro všechny.
ale tohle bude horší. Tak. Uhuhuhu. Ne? Sakra, to nedám, lidi. Je jich tu moc na mě. Dobře, chtěli jste to. Ty jo. Začíná být hodně tuhé. Ale dá se to ještě. Jo. Ještě mi do toho tady lítá duch. Hej. Musíte ho jo lechtat zároveň a zabije duchy, no, což je sranda. Jo. A máme tu finish. Myslím, dva jsem nesebral. Takže uvidíme, jak jsme dopadli. 150. Mám bronz. Stříbro. A na zlato mi to nedá. OK. Trojku. Takže tady máte vlastně něco jako portály, portálovou síni, kde si vybíráte, jaký level půjdete. Tady v demo koukám, jsou jenom tři. Tady máte třeba hrdina, příběh. Je možná jenom začátek. The Glade of Dreams is in danger, my friend. Yo, to je Origin. Go! Quickly, wake up our legendary heroes. Jestli se nepletu. He's back. Máme tu galerii hrdinu, na to se podíváme taky, o tom jsem vám taky říkal. Zde si vybíráte vlastně postavy hrdiny, třeba Gota, Granda, tenhle se mi líbí, Globox, tohle jsem nehrál.
Můžu za ní hrát. Můžu za ní hrát, jak vidíte, což je fajn. No a tohle, abych si otevřel další, tak musím mít 1000 a 3000, dobře. Že se podíváme na jeden level. Jo. Třeba... Tohle je hotový. Toad Story. Třeba tady na hrad. A pak se s váma rozloučím. Takže... Jdem. Každá postava do killu. Jo, to je s tou hudbou. To je snad nejzábavnější mod, co tady je. Teď to teprve začíná. Nebudu mluvit, jo? Tak. Takže tímto se s váma loučím. Doufám, že se vám gameplay líbil. A brzy na viděnou.